V dnešním videu se dozvíš, kdy vyjde mid-season update do Warzone a co všechno bude tenhle ten update obsahovat. Čau, já jsem Aris Bak, vítám tě u dnešního videa a v dnešním videu si detailně řekneme, co bude obsahovat mid-season update, který vyjde příští týden. Pokud sledujete Call of Duty novinky na našem Discordu, pokud ne, tak se připojte, dole v popisku videa najdete veškerý odkazy, tak jistě víte plus, minus, co v updateu bude a v dnešním videu si řekneme ještě nějaký věci navíc. Takže jak se říká na českém Twitchi, takzvaně Inside Info. Ještě než se vrhneme na video, tak bych chtěl moc poděkovat YouTube členům, který teď můžete vidět na obrazovce. Díky těmto členům můžeme dál dělat tyhle ty videa, samozřejmě i díky vám, divákům, pokud byste nás chtěli podpořit. Dole je tlačítko Připojit se, stanete se členy, budete moc používat Aris Bakovský emotikony, dole v komentářích a díky vám budeme moc tuhle tvorbu dělat dál, i přesto, že to není mainstream, takže děkujeme moc krát všem za podporu. Takže borci, ještě před updatem bude zombie event, nevím kdy dorazí, nikde jsem se to nedočetl na Call of Duty blogu a na mapě Fortune Skip budou prokleté truhly s lootem, vyšší rarity, penězi, killstreaky, perky a tak dále. V okolí se budou spawnovat zombíci, takže ano, ještě před updatem, než vyjde mid season season 4 reloaded update, tak bude na mapě Fortune's Keep zombie event. Okolí se budou spawnovat zombíci, dokud nenazbíráš potřebné množství takzvaných vyspů, v časovém limitu se k nedostaneš. Takže ještě před mid season updatem nás čeká tenhle ten zombie event na mapě Fortune's Keep. Jakmile to dorazí, tak vám hned dáme vidět na Discord nebo na mojí Facebookovou fanpage a disbug, takže doporučuji sledovat. Co se týče samostatního mid season updateu, tak do Vanguardu update přijde 26. července v 18.00. Tam si budeme moc vyzkoušet třeba novou zbraň v private matchi, takže na to udělám určitě TikTok a koukneme se na to na streamu. A do Warzone update přijde 27. července v 18.00. Přestože mid-season update přijde do Vanguardu o den dřív, tak Midseason update budete moc rád, spustí se až s updatem Warzone 27. 18.00. Takže určitě dorážte na stream, tím to vás všechny, ať už YouTubeoví fanoušky nebo diváky v chatu, zvu na season 4 Reloaded stream. S updatem dorazí Portable Redeploy balóny na kaldeře. Vy teďkon můžete znát takový ty klasický statický balóny, díky kterým můžete rychleji rotejtit, můžete se rychleji přemysťovat, jak vidíte teďkon na obrázku, ale mid-season updateu přijdou i jako field upgrade tyhle ty Portable Redeploy balóny což bude docela super. Co to vůbec bude dělat? Na ten balón půjde získat jako field upgrade ze země nebo odměna za kontrakt, například supply drop nebo scavenger. Půjde položit kdekoliv na volném prostranství, nesmíte být samozřejmě v budově, protože jak můžete vidět, jako na fotce, ten balón musí být ve vzduchu, takže tenhle ten field upgrade nebudete moc použít uvnitř z budovy, takže pokud nad sebou nebudete mít širé nebe. Tyhle balóny budou položený pouze po dobu 30 vteřin, takže půl minuty, a půjdou zničit stejný jako klasický statický balóny. Budou mít poloviční hp než statický Redipluj balón a nebude tak vysoký. To znamená, že přes tenhle ten Portable Redipluj balón nevyletíte tak vysoko jako na normálním statickým balonu, tak na to myslete. Je to docela fajn, že je to takový menší bráška toho statického balonu, který může vidět na kaldeře. A já osobně se na Portable ridipluj really balon těším, protože když musíte na kaldeře přejít z jedné strany na druhou, tak tenhle ten balon se rozhodně bude hodit kort, když budete hrát třeba ve třech, ve čtyřech. Každý bude mít balon, takže krásně rotejnete přes celou mapu. Takže na to se moc těším. S mid-season taky dorazí Armored SUV, který teď můžete najít na mapě Fortune's Keep. A tohleto SUV má nahoře turetu, jak můžete vidět. V season 4 pečnou notes nám vývojáři psali, že vlastně do té turety budete moc použít zbraň ze svého loadoutu. Zatím tomu tak není, takže uvidíme, jestli se to změní v mid-season updateu, ale je tam klasická tureta, můžete střílet, nejde skoro na vás vůbec vidět a tenhle ten trak na kaldeře dostane nitro. Už jsme se o tom bavili, je to zvláštní, že prostě jak tady na tom obrázku můžete vidět, tak vlastně z jifuku šlehá modrý nitro plamen, takový jako Need for Speed závody budem moc dělat na kaldeře, takže na to jsem taky docela dost a určitě si o tom uděláme ještě video. Teď mám dobrou zprávu pro zombie fanoušky, protože s mid-season dorazí i zombie mod na Reborn. Islandu pravděpodobně bude se jmenovat lič Rebirth of the Dead. Jak můžete vidět na fotce, jde tam vidět i Rebirth Island a tenhle ten Rebirth of the Dead bude spočívat v tom, že na mapě se spawne 10 týmů po 4 hráčích, takže tedy celkem 40 hráčů a zabití hráči se budou vždycky vracet do hry jako zombíci a k oživení budou potřebovat získávat 4 antivirotika. Ano, je to něco podobné jako ve Verdansku, pokud si vzpomínáte na Halloweenský update ve Verdansku, kde jste hráli za zombíky a vlastně vždycky, když jste byli zombíci, tak jste museli nazbírat nějaký čtyři tokeny, tak jste se zpátky jako deploynuli jako hráči, tak je to něco podobného akorát, že na Rebirth Islandu. A není teď kon Halloween. Asi si říkáte, co to jsou ty antivirotika. Tyhle ty antivirotika půjdou najít v lootu a v buy takže si je budete moc pravděpodobně koupit. Jako zombíci, to je docela zvláštní, že jako zombíci si budete moc něco nakoupit v shopu, ale dobře. Dvě vakcíny získá hráč zabitím živého operátora, takže když někoho zabijete jako zombík, tak z něj vypadnou tyhle ty dvě vakcíny. A čtyři vakcíny získáte, když zvládnete dát finishing move. A tím dokonce nezískáte jenom čtyři vakcíny, čtyři tyhle antibiotika, ale taky získáte i calling kartu Head Scratcher. Což je docela nice, je to úplně stejné, jako to bylo. Pokud jste ve Verdansku, v Halloweenském updateu dali finishing move, tak se se hned spawnuli zase zpátky jako operátoři. Takže na tenhle ten mod se docela dost těším. Uděláme si na něj video pravděpodobně s Alkanem, protože Alkan je milovník zombíků. Alkan hraje všechny hry, kde jsou zombíci. Taky v průběhu hry se zabíjením zombí bude plnit metr zamoření a když se naplní, tak všichni, kdo spektili, se vrátí do hry jako zombíci. Kdo vyhraje zápas jako člověk, získává calling kartu Last Life takže pokud vyhrajete, tak můžete získat taky další calling kartu, takže za tenhle ten event na Rebirth Islandu můžete celkově získat dvě calling karty, což si myslím, že je to docela fajn. Sice tyhle ty calling karty nebudete moc použít v Modern Warfare 2 ani ve Warzone 2, ale proč ne, aspoň nějaká ta odměna tam trošku je. Konečně nám dorazí Dark Eater kamufláž z Call of Duty Vanguard do Warzone. Hodně pozdě, ale přece nevím, jaký blázen by si dělal tuto tu kamufláž teďkon, protože za tři měsíce vychází nový Call of Duty. Myslím si, že se to nevyplatí, protože pravděpodobně ty kamufláže, který teď máte ve Warzone, či to Damaskus, Dark Eater z Waru nebo Dark Eater z Vanguardu, tak se vám pravděpodobně nepřenese do Warzone 2, do Call of Duty Modern Warfare 2. Kdyby ano, vyplatilo by se to grandit, kamufláže nevypadá vůbec špatně, ale bohužel ještě nevíme, jestli tak bude pravděpodobně. Asi ne. Pokud by se něco změnilo, dáme vědět. že zombie z kamufláže na Vanguard zbraně přijdou do Warzone, Golden Viper, Black Diamond a Dark Eater. Nechápu, proč to vydali tak pozdě, jestli jim to tak dlouho trvalo. Napište mi do komentářů, kdo z vás má Vanguard Dark Eater kamufláž. S mid season dorazí i nový mod Titanium Trials. Jak můžete slyšet v názvu, bude to něco podobného jako Iron Trials, můj oblíbený mod, takže taky si určitě z něho natočíme video. Nebude dostupný hned od 27. ale bude dostupný od 11. srpna pouze na dva týdny, takže to je limitovaný mod. A tenhle ten mod budete moc hrát pouze na kaldeře. Vývojáři nám napsali, že to bude simulace odolnosti modelu Terminator. Terminátora. <laughs> jo, budete mít až 300 HPček, takže jak můžete slyšet, už jste to mohli několikrát vidět na našem Discordu. S misí updatem dorazí i Terminátor, o tom si řekneme něco později. Perk Tempered se v tomto módu bude častěji spawnovat a každý hráč bude začínat se Self Revive Kitem. Regenerace základního zdraví bude trvat déle, je to úplně stejný jako v Iron Trials, a loadouty z začátku hry budou dražší, než jsme zvyklí, Postupem hry se budou zlevňovat. Fire on trials byly taky dražší loadouty, ale postupem času se nezlevňovaly, takže to je docela novinka. Bude to údajně high skill, high time to kill mod. Takže na to se moc těším. Takže to nebude takový jako teď, že vás někdo začne střílet na 300 metrů s NZK a vy, než se stačíte otočit autý, tak jste za milisekundu mrtví. Určitě tenhle ten mod ocení víc hráčů. Loot bude tady tomu modu přizpůsobený. Budou nějaké speciální zbraně v lootu, které jsou silnější než zbraně z loadoutu. No co taky novinka, je to docela zajímavý, takže se vám víc vyplatí hrát některé zbraně z ground lootu než z loadoutu. V tomto módu bude i event Titanium Trials Endurance, bude obsahovat 8 challenge v novém módu, budeš moct získat double XP tokeny, kamufláž, titanium, chrom, takže pokud jste teď udělali třeba poslední fortune skip event, tak jste získali dvě kamufláže, které na některé zbraně bohužel pořád nejdou, to doufám, že taky opraví v mid-season updateu, ale pokud uděláte tenhle ten nový event v nové módu od 11. tak můžete získat kamufláž Titanium Chrome, Battle Pass Skipy a čtyři calling karty s tématikou Terminátora 2 Judgment Day. Takže pokud jste fanoušci Terminátora, tak určitě oceníte nějaké ty kosmetické věci do Warzone. Tak by vás zvykem s updateem dorazí i nová mapa do Call of Duty Vanguard. Já Call of Duty Vanguard moc už teďko nehraju. Pokud jste fanoušci, tak oceníte novou mapu, která bude středně velká a bude se jmenovat Desolation tady můžete vidět obrázek. A taky nám dorazí nový operátor Ikena Olof, který půjde koupit v bandlu, je narozen v Nigérii a jeho oblíbená zbraň bude nové ARK Vargo S. My už máme ve hře jedno Vargo, je to Cold War Vargo, teď do hry přijde Vargo S, které bude prakticky stejné jako z Cold Waru, jenomže na něj budete moct dát 10 attachmentů, protože to bude Vanguard Vargo, které půjde odemknout pomocí challenge, ale bude i v bandlu. Hned jak vyjde update, bundle koupím, zrecenzuju ho, pro vás, EXPIM zbraň, uděláme video na Vargo, doufám, že tam nebude nějaká hloupá challenge jako na Blixen, že musíte dát v 15 různých hrách tři slide -kily. dělal jsem to 4 hodiny, bylo to zbytečně ale protože si nemohl lívat meč, takže uvidíme, jaká bude challenge, Připomínám, že na našem Discordu máme roomku, která se jmenuje Jak odemknout. Veškeré zbraně tam postupně aktualizujeme. Všechny challenge máte přeloženy do češtiny, takže určitě doražte na náš Discord. V srpnu přijdou do shopu dva Terminator bundly. První Tracer Pack Terminator T800 Mastercraft Ultra Operation Bundle ten nejdelší název bundlu, který jsem zatím ve Warzone viděl. je ten Mastercraft Ultra Operator bundle, samozřejmě si ho zase zrecenzujeme na YouTube, a bude obsahovat 10 položek. Operátora, Finishing Move, MVP Highlighty do Call of Duty Vanguard, Play of the Game do Call of Duty Vanguard, 3 Blueprinty, nevíme zatím na nějaké zbraně, Charm, Emblem a Reticle. Další bundle, který dorazí v průběhu srpna do Warzone, bude Terminator T1000 Ultra Operation Bundle, bude obsahovat taky 10 položek, operátora, finishing move, zase MVP Highlight, Play of the Game do Vanguardu, tři blueprinty, hodinky, emblém a animovanou calling kartu. Tenhle bundle samozřejmě pro vás taky koupím, zase si ho zrecenzujeme na Twitchi, budeme hrát celý den na Twitchi tenhle ten bundle, takže určitě YouTube si doražte i na Twitch a pak si z toho natočíme nějaký video na, na, YouTube. A poslední bundle, který se bude jmenovat Final Judgment, dorazí do Warzone a do Vanguardu a můžete si ho koupit v shopu za 15 Call of Duty Pointů, ale pokud si předobjednáte Call of Duty Modern Warfare 2, tak součástí této předobjednávky bude vlastně tenhle ten Final Judgment bundle. Bude obsahovat legendární Dead Knell, sorry, snad to čtu správně, Operation Skin a Blueprint Bloodthirsty. Tady vlastně můžete na obrázku vidět, že pokud si přetobjednáte Vault edici Modern Warfare 2, tak instantně dostanete Final Judgment Bundle a dostanete Ghost Legacy Pack. Pro lidi, kteří si přetobjednali hru, tak pravděpodobně to dostanou taky, nemusíte mít strach. Necháme se překvapit a samozřejmě si uděláme zase nějakou recenzi na YouTube. Tak jo, YouTube výborci, my budeme pokračovat tady na Twitchi, doražte určitě na Twitch, napište mi dolů do komentářů, která novinka se vám nejslíbí, na kterou novinku se nejvíc těšíte a uvidíme se u dalšího videa nebo na streamu, mějte se krásně, ahoj.